Milana. Tiše. Zapomněl zás. Tak jsme tady. Jsme 4. B a přišli jsme se s váma rozloučit. I když vás vůbec neznáme, nebo jenom někoho, ty prase, nech to. Teďka, když se loučíme takhle nějak slavnostně s tímhle ústavem, tak víme, že se nám nebude stýskat po našich drahých profesorech, ale i po vás, našich milých, ochotných, úslužných a drzých spoluškolácích. No a teď nám dejte peníze. No, my je nechceme propít, nebo něco takového, co si myslíte. My je chceme dát na konto. Bariéry, Míša, pomoc Bosně Hercegovině a pomoc Herškovičovi. A jedem! Now we're gonna make it.
Jsi v Bylině byl Babylon, pojďme k nám, udělal, nedělal. To jako řekl v celku, globálně, nebo tak jako celkově, centrálně bych to tak jako mohl říct, to bych mohl, jo. Tady jako v Bylině ty 4 roky nebyly špatný. Byly dobrý, byly dobrý. Fakt nebyly špatný. Byly dobrý, jako líbilo se nám nebyly to. Nebyly špatný, jako já to jako, konečně to končí. Já to posoudím, protože já jsem jako, já tady nebydlím. Rychle já. No prostě jako, já jsem myslel, že tady to bude takový skurvený, já jsem myslel, rozumíte, vy mě znáte jako, že jsem vždycky na Bylinu nadával a prostě Bylina je skurvená a prostě je to v prdeli a Bylina je v píči. Není, přiznám to, 4 roky přiznám to, není v píči. Je to tu nejlepší, co jsem... Konec!